Můžeš. Doprčit. Takže čo lidi, dneska počíme včeličku. Malinko, ale potom bude větší. Tam už taky blízka si za domem. Ježiš, ty sirky, to je... Jsem mohl použít ty pyrotechnické. A tady, a je s náma lítaček. Pojď už, už, už. Pozor, pozor. Jackie, pas sem! Děkánku, dobrý. Kulíšku můj, ty se s námi vylekal, tak čau. Děkuji, pojďte.